Píše se rok 1081. Evropou zmítají války o nadvládu. Na východě vzkvétá říše, která vlastní zbraň, s níž by mohla ovládnout svět. Střelný prach. Byzantský císař vysílá zkušeného Valona do Číny, aby pro něj ohnivou směs získal. S vojenskou eskadrou se vydávají i Hero, Vaillant, Lukas. Komu se podaří dojít k cíli? Robert Lyndon, Císařský oheň.